poradiš i tebe poštaš. Ko? Aremo. Nazdar pažmeni! Vítám vás dneska u dalšího dílu Biomutant. Protože jsem si řekl, že to musíme taky dohrát, protože jsou a další nové hry. Akorát nejvíc, co mě čet, sere. Adame, zdravím tě na streamu a díky, že jsi tady a že jsi přišel. Sere mě nejvíc to, že vyšel radši ten klan, já si to nemůžu zahrát, nebo by měl vycházet a já čekám na PS5. Takže, Adame, vyměníme. Co je? Jo, dobrý. Takže, jinak, než začneme, mám pro vás takovou jednu nabídku. Jo, nevím, jestli jste na Instagramu koukali, hraje se soutěž o 1500 webpacků, ale musíte splnit podmínky, které jsem tam dal. Takže, kdo nechce? Tak já ti nechce. Jo, OK. AK. Saving. Pane bože, saving. To video ještě není na YouTube. Co to je to video na YouTube? Ty si myslíš to, co jsem chtěl? Ten Daisy tam, tak je. Je tam. Je tam, ale není mezi prvníma, to ono už to je hodně starší videjko. Chápeš, Adame. To už je hodně starší, jako. How can something as beautiful to Daisy, jo, přesně tak. A plague is ruining the land, but the tree of life still stands. To je přesně ono, Adame. Question is, for how long? Takže my pokračujeme tam, kde jsme skončili. Aha, ale já jsem to dával na Insta, že to je to Daisy. Welcome to Biomutant. Takže máme 24 level a 20 hodin a 11 minut nahráno, what the fuck. Jdeme teda pokračovat, musíme to dohrát, chat, dohrajem to. Takže jak jste se měli, jak se měl, Adamovský? Pardon. Chmelobok, božský šok. Já jsem na to chuť. Na jedno si dát. Jedno chlazené, prosím. A máte covid test? Ne. Tak... Control your destiny or someone else. Ježiši, my jsme u toho křečáka. Pan křečík. Co jsme zjistili, že jsme měli dělat? Mapos, masakros, eluskros. Takže ano, máme tady. Máme jít sem. To máme jim nasekat, vypleskat jim. A... Máme něco poblíž? Fast, ale stejně bych musel jít tudy a tudy. A tam tudy a tudy. To nejblíž je tohle. Jdem sem. Přemístíme se a jdem na to. Oh yeah. Musíme to dohrát. Mám tam ještě rozehraný o toho asasína, ten musíme taky teda jako dohrát. To se nedá nic dělat jako. Bam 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 bam. Tady už jsem to asi vybíral, co? No. Jo, už jsem to zapomněl, pane bože. Aha. Pane bože, jo. Vem si ruku, my jsme našli vlastně tu ruku. Hele, podívejte hoši. Najetá bouchačka. Jdeme běhat s rukou. A ta lam... Hele. A,
Dáme headshot. Je. Cípl na hned. A součástka se mi panu. Si zavoláme koňa. Jednoho prosím. Věk je nedostanete. Cože tohle co dává bodíky. Bodíky sbíráte. Jo, tady tím se dává ty pavry. Jsem ho ani nepožádně. Co to děláš, koňo? Koňo moňo. Let's go. Could be a monster napping here at any time of day. Kurva. Málo. 10 mě zbylo. Co to je tam? Jaký monster sobík jako nebo co? To mám rozsekat. Počkej, já mám mazátko. What the fuck? Už mám mazátko. Počkej, ten palcát. Ten luk vlastně, jo. To je, to mu vůbec neubírá. Ty pičo, ten mi ubral. Čekaj, já mám vlastně amaterasu. Já zapomněl. Kurva, jak to, že jsem to... Oh my god! Tam je ještě tenhle. To je nějaký master, ne? Tam ty... Tam ten se do toho nepletu, tak je to dobrý. Oh, nice! Co za něj je aspoň? Healy. Healos. To je tady jaký ještě borec. Whatever you do, to taky dáme, to je něco chráníme. Or don't do it at all. To je level 28. Dáme mu amaterasu. Ale možná on plivé. Cože, mu se robil život. Ten luk umírá solidně. Kurva. Oh, nice. Pane bože, dostali jsme klíč. Goleistar. Jo, ten je, to byla... To byla vedlejší mission. Vedlejší mission. Zavoláme si teda koňa. Transformers tady nemůžu. Jsem měl ty vole
jsem si koupil takovou líšku, jakou lamu, krásnou, pěknou, velkou, za mrtě peněz. A ono se to vyměňovalo za takovouhle sračku. A brickbrack that's still standing. Now, that's a find. This is Burble Bottom, residence of Guild. To prohledat, co to je? Co v tom hraje? Don't forget the past. Learn from it. Co za kapitána námořníka? Happy to finally get to meet you. He's seen a lot of things wash up on his miniature shore, but nothing as exciting as you. Tom plaveš? Máte rádi surfování, co? Claims to have been born swimming, but he must flap-flop clear of it during these dark days. It must have been upstream only to get to this point in your histo future. But which way are you going now? With the flow or against? Right way to Cloudwood Song. Once you see which way the waters flow, it's a lot easier to go where they're going, even if that's over the edge of the world. To yon guardway, forward is on. Either way, it's a shame the surf has gotten so nasty. To yon guardway, forward is on. Thinks life is like trying to ride a wave. You need to pick the right one, but you don't really know which one that is until you're on top of it. Better to ride a wave than let the perfect one pass you by. Seems to him that there's always another wave coming along. Figures he's ridden his last wave, though, what with the world coming to an end. Doesn't understand why you made the goo gooier. Can't stomach how you hang with the Jagni. They keep so much stuff for themselves that they could share with the world. A schlídnu z toho dáme celý aspoň. Nebo chceš backenda? Že už to máš... Ale tam to se nedalo, zkusit znova. Ten poslední, aha, on se ten poslední nedal. Ale sorry, ale já za to nemůžu prostě, ten telefon je na piču, ne? Já můžu dát odstranit, tak. Jo, zatím. No. Že se to pojebalo. Koukám. A že jsi to schlídnul celý, jak se ti líbilo videjko. A ano, jdeme, je to tak, přesně tak, to se stalo. Jo, sekal se mic. Aha, tak moment. Se zase seká, jo, ten krám nebo co? Ne, neseká se to. Se ti zdá, ne, mně se to teda neseká.
Ne na videu. Jo, no to se sekalo, protože nevím proč, jak byli jsme připojeni, tak prostě se to tam, ale s tím zvukem jsem nemohl nic dělat. To mě sere, no. To je jediný, co tam je na hovno, že jsem s tím zvukem nemohl nic udělat, no. Prostě se takhle debilně nahrálo. Claims they have way more than they need, and the rest of the world suffers for it. But none of that's nearly as important as enjoying the day, right? He never drank from this pond because of the disgusting things práce, down there. Jo. Even the fish stopped drinking here after the pollution made the surf mucked and the air blocked his gills. He figures the Tree of Life isn't drinking either. Or, well, that's not true. He said it does drink. As it has no other choice, it's a tree, but it's forced to drink. Musím něco vypít. Musíme něco vypít, dej to tam. Jsem teda zdravý. His friend Wiz. But here, směrem do Tarzana. If you head in the right direction, you'll find a clean enough bit of surf to snag some guppos. Then you can get them to Wiz for whatever he has in mind. Co kdybych vzal tu? Sometime. Podívejte ty odpadky, jo, to se dělá. Už mám jít zase k němu. Tak je máslo, nebo co? Du. Ne! Do píči. Goodbye, everybody. Ně. Jo, počkej, já mu to něco řeknu a hnedka domů s tebou. Jo. No, tak mi řekni. Protože on už vypl Xbox. Je tady ještě někdo čet, anebo tady jenom Adam? In the jungle, the mighty jungle. A kde? Já ho nikde nevidím. Oh, až teďka se někdo objevil. Se tam někdo objevil. Skutku. Já vím, že jsi tady hrám. No, zatím Adame to. Jsi chtěl toho moderátora teda dělat. To není sranda, ale... Kde je to označení? Musím zmizet tady odsaď. Tady. Takže jestli se chcete ještě někdo zúčastnit soutěže, tak můžete. Stačí splnit jenom podmínky, které jsem stanovil. Akorát na Instagramu se nedalo to poslední právě, kde to video najdete, no. Takže pan Adam je zařazen do soutěže. Řekni sušeně, jak poslouchá chvíli stream. Kikino,
Řekni slušeně, jestli se chce zúčastnit slosování. Nothing's more important right now than this. Co to měli s tím koněm? Já nemůžu do vody. Jo. Tak... No, ale musí splnit podmínky. Just a few moves left. Make them count. Na Instagramu to má. Pane bože, co to je za halucinaci, jak to patří. Jo! Dostaneš flákanec. Ale kurňa bele. Ha, Ivan. Too easy. Kurňa. Co? Počkat. Ono mi to nedá. Jo, sušena chtěl s tím vyjebat. Že bys mu to řekla. Ha! Nasrat. Nasrat a rozmazat. Jo jo, je starý jenom, pane bože. Jedinej poctivý Adam. To udělal. Tam byly jsou nějaký nestvůrky. Tak. Kam teď? Doprostřed? Mám pochytat. Počkej, čímže se to chytá? Jo, čkem. Ježiši, to nejde chytit. Tak co, chyť to. That's sure to be useful. A fuck. Dělej skoč. Ono prostě neveme. Jo, mám ho. Tak. Ještě. How scared of the dark are you? To video, jak se jmenuje? To video, jak se jmenuje? No ale jak to, on se ptal to video, ne? Yeah, no.
A ty jsi, Adame, tam dal jenom jeden a já jsem chtěl u všech, aby si dal na každém video. A musíš to vyfotit a označit mě, dal jsi jenom u jednoho. Počkat. Just a few moves left. Make them count. Čekat si, ale co? Takhle nějako. Já nevím, ty vole, já tam nevidím, je tam ta trubka nebo není. No mě mu řekni, jak to nepíše do chatu, ale na Instagram, jo. Jo. Kokotina. Pa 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 pira pap. At the Scatman. Hard to see too far in the darkness. Mě seru. Počkej, tak tady ten vrch. Tam není na přídavná trubka, teď na to koukám. Takže takhle. Já si chvilku dám puštu tálky, jo, suženou. No? That's a finely made weapon.
Ty šauline. Pane bože Adame, musíš mi pomoct, co s tím mám dělat, jak to mám udělat, co s tím mám dělat a jak to mám udělat, jo? Je tady mrda těch trůbek. Já tam prostě nevidím. Já nevím, jestli to tam je, anebo to není. Já nevím. Tam není žádná jiná trubka nahoře. Tady dole, tady to vidím. Tady by se to dalo spojit. Tady do Tarzanový zadky a... Ty vole, to je píčovina. No. Pak to spojíme tady. Máme 8. Pak to spojíme tady. Tady. A tady už mi to nedá. Mám 4 otočky. 1, 2, 3. Jenže to... Jeden. A dva. Jasně. Tu máš 1, 2, konec. Aluli lalala. No, jak už jsem to zkazil, já jdu do prdele. Lockety locked. Jo, mám to zavřený, musím to přesto se dostat, to mají schválně. To mám za trest. A dal tam všude na všech like. A všude dal like. Musí to vyfotit a označit mě. To je ale vychcaný, když tam vůbec žádná přípojka není. Proč mám přemýšlet tady jenom já, kurva? Hovno! Už mi to kurva nejde. To je to mám se jak blbě.
to má být, no. Pane bože Adame, seš tady? Sušenko, ty jsi nenapsal ani pozdrav. Tak jak mám vidět, že seš tady? To se dělá, přijít někomu na stream a nepozdravit ho? Ne, není tady Adam. Adame, ještě musíš tam dát naházet lajkos. Na všech videí. A vyfotit to a poslat to. Mně třeba. Že jsi to udělal. Dělejte s tím něco, já jsem se zbláznil. Soutěž se nekoná, Nightboss se zbláznil. Juhu. Ty pičo! Tu easy, ne? No proto. Ty vole. Dostaneš flákanec. Já jsem tu. Co to je? Pane bože! Musím se na to napít. Kambi! Co nám to tam píše? No jasně, že to je pohyblivý. Počkej, to tam dole něco bylo. Nebylo tam něco náhodou. Počkej, ne, já chci dolů. Ale není tam nic. Tam jsme tady. Tam nebyl by vidět strašně. Skoro nic nevidím. O, hekárna. Si něco zahekáme? Jo, máme tohle. Adame, zjistí mi. Dáš fight, jedna v jedna místo los. Pro dva je nic moc. Uvidíme. Třeba to ještě splněj. Třeba víc lidí. Uvidíme, no. Ale ty chceš si dávat fight proti sušence? To asi si myslím, že nedává vůbec smysl. Mám jít tam. O, dal jsem to. Ty vole, další kravina! Just a few moves left. Make them count. To bylo rychle. Tentokrát to šlo hladce. Kam mám jít? Já mám jít tam, jako jo. Ha!
mám skočit. Jo! Ty vole! Já už myslel, že jsem se lagnul. It's almost like there's no color but green here. No, takže se teďka máme vrátit. Oh, nice. Proč nemůžu transport? Já nemůžu transport. Já nechci zemřít. Ne. Tady ještě kousek. Oh. Dobrý. Co to je za blbost? Proč nemůžu transport? The fuck? To je jako intoš, musím celý obcházet. Asi jo? Vole, asi jo? Když použiju, no nepoužiju asi, protože... Tom zase proti mě jde. Tom je za čuníka. Zničte ho. Běžte ho zničit. Šreku. Běžte ho zničit. To tam musím obět. A to musím nějak obět asi. To je divný, že ten transport nemůžu, ale... Měl bych... Co to? That there's the guppy. To jsou ty. Might be some gill catching gear in there. Ha, nestihneš. Zlobře. It's a ride, not a friend, right? Bože, tady tam mi zase dá poslední něco. Poslední nějaký masakr, mám vodní glider jako z Fortnite. Ha. To nejde co, chat. Je tady glider. Tady je glider. Lolok, nazdar! Je nová season. Je nová sezóna. Jo, je. Já už máme to pás koupenej, ale... Já jsem říkal, že musíme dohrát Biomutant. Zítra bude Fortnite. A i soutěž, Lolok. Zítra bude ta soutěž? Mhm. A musí splnit podmínky. Ty vole, dostám přes... Jo, ale to je těžký, já nemůžu používat čakry. Memory distortions are troubling. Illusions your mind creates to avoid the memories of being bullied as a kidling. Proti třem, to bylo těžký už. Co jsem se poklonit, že je mistr. Teďka bych mu nasekal. A jak se máš, pan Lolok? However, there's no doubt that what you remember makes your future different. Pamatuju si na ten den, když mě dostali, rozsekali a natáhli mi tranky přes hlavu, ale já je pomstím. You weren't supposed to know how to start the automaton. To bylo poslední. But clearly you figured that out way back then. Pew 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 pew. Unlock, ano.
enemies a tak. Automat, speciál. Děkuju. Let's go. Piu piu piu. Jo, já jsem říkal, že to musím obět, že jo. Protože je to gájovina a nemůžu si prostě zavolat mojí motorkos. Tak nic. Ježiši, stromový mandí. Fuck off. Ha. Ivan. The light's coming back. Co dělám? Se tam můžu portnout, ne? Ježiši Kriste. To jste mi nemohli někdo říct. Co to tam je? Tak je totem. Ničíme. Což je další síla? Totem darkness. Fear me. Jo, tady je koň. Tak asi i pan Lolok se nechce zúčastnit. OK. Jo, plus jedna pedlahev. Co si můžu vyrobit? Jakou maslominu. Tohle jsem taky nebral. To chci. Bob a Bobek. Už máme 6. Bobka a Bobka. Bobík, momík. Aha, tady je pan Křečík. Dobrý den, pane Křečko mene. Doufám, že už to všechno. That seems to be enough guppos to provide the octopod with. Doufám, že už nebudeš po mně chtít nějaký ty tvoje úkoly. Překvapilo, že blablabla, ono to zase. A za to tě nevemu s sebou. Co za bose tohle z toho mě právě zajímá, to je furt. It's just another proof of the evolutionary change caused by Toxonol's contamination. Being underserf has meant the Merc Puff has been left alone to munch on the root down there undisturbed. This means the northwest root has suffered more damage than the others. Co to je? To se jako postížil. Pane bože, co s tím je? Tak. Vývoj, změna. Co to je? Tak čas vypršel. He sure there's enough. Ty vole, konečně a teďka jsem ve vodě. Jo. Pane bože, jsem pod hladinou. Mle střílím. Mle jdu nahoru.
počkat. I could swear I didn't see any clouds. Co to je, tyhle se to laglo. Pane bože, to je ten golem! To je ten podvodní mistr! Oh my god. Musím ho dostat. Pane bože, boss man! To je z Pokémonu určitě, jak se jmenoval ten želvák. Pokémonu. Ty králo, padá tu všechno na mě. Jak se jmenoval? Jo, přesně tak. Game over! Night Wolves win! Oh yeah. Loading. Jo. Co se stalo? Já teď nemůžu. Ty pičo, já ho zabil. Jo, takže on byl... On byl pod vodou a teď mě čeká ještě nahoře, jo. Vememe si křečka s sebou do lodě. Měl docela dobrou tu, no. This is your chance to get his priorities aligned with yours. Take control of the situation and make sure your just head. He's learned you discovered and activated the last of the arcs. How exciting! That's the it's heartbreak. The world had a question. So what we have here is someone looking for a way out if everything fails. There's a seat open on the Ark, but why would you want this company? Můžeme odmítnout nebo nabídnout sedadlo. Takže nevím. Takže dělejte něco, chat. Nabídneme mu, anebo odmítneme sedadlo. Pan Křeček. Vememe si pana Křečka. Je tady někdo? Není tady nikdo? Okay. A tam jsou jenom 4 sedadla, prej.
Vem si šílence křečkovýho. I'm so glad you chose that. We are better off being alone. The end, ma. Catal il vanto aliac. Almost. Wiz knows it's the same old, but he likes talking to you. Wonders if you're just mean or flat out evil. Can't you tells you not Wiz knows it's the same. Jsme se ho vzali sebou. Neměl být poslední. Musíme zbořit. Oh. That's some sharp wood scrap there. Watch for splinters. Zapneme glider. Jak to, že nefungoval ten glider? Any sun is way better than none. Aha, to musím podržet. Dá se tam přemístit. Jdeme panoji vozíčkářovi. A on nám zase řekne, že nám dá backhanda. Pošle nás určitě zase dál, že jo, samozřejmě, no. Zase to dál, jako. Tohle lodí. Od pana Hanza. Hanza Banza. Han Solo, co tam je, sedí na vozíčku. Pane bože, to je Hans? Já jsem to věděl. Já jsem si říkal, kdo mě připomíná. Podívejte, takhle vypadá Hans ve skutečnosti. Tohle je Hans. Out of date says there'll be consequences of the war, but there are more pressing matters at hand. The last World Eater has been left undisturbed with the tree while you focused on the war. He guessed someone with your dark perspective and key would prioritize resolving the tribe war before facing the World Eaters. Regardless, out of date is grateful the tribe war is over. I když je v temnota ve mně. Out of date understands the road has been rough, but you already know. You're the nechci poslouchat tvoje sračky, když nemáš nakoužený sračky. Jdeme dál. Cože jo, jsem to přesně věděl, že on bude chtít, aby jsme zničili dalšího bossmana. A kde je? Můžu. Proč mě tak trestáš? Už jsem to mohl mít hotový. Jenže ne. Pětku ne. Ne, pětku ne, já jsem tom nevinně. Tak prosím pětku ne. Tak prosím pětku B. Já chci zničit tento strom. Všechno tady zničíme. Let's see. Tak, jdeme sem to. Rychle přemístit, ano, fast. Jak je to proboha dlouhý, když už mám na tom 20 hodin nahráno a jedu furt jenom příběh. Žádný vedlejší questy nedělám, já to nechápu. Proč? Za co? Jako, co jsem komu udělal? Co jsem té hře udělal? Jo, to je tady tohle. Cože sedadlo? Ten bude můj? Now that the Majut's got a mouthful of bonbon gummy and the brand new ship tag is in place, the Majut is ready to run. Noko's been training another fantabulous little critter that'll hopefully become a distraction for the Oofpuff when you confront it. She's called them glitter moths, and the best way to find them is to go talk to Mito.
She's asked him to keep them somewhere safe. Sana, you're there. You'll find Mito. Jo, takže tam ten je našel tam. He's a light-headed fellow, but hopefully he'll remember where he stored the moth. Pověz mi něco o Hofpool. Ne, nechci to vědět. He's been able to literally shed some light in the darkness for her over the years, but also because of his cheerful manner. Marco is always willing to help. Nechci vědět. Potřeboval bys mi řekl všechno. Thinks you shouldn't be out in the day when everyone can see you. Noko is Pane bože, ty dialogy mě tady zabíjej. Už je to strašně tyjo. Každý kecá a většinou furt to samý. Mememe si koňos. Nemůžu. Proč jako ne? A ruku můžu? Ha! Hele, přijeli oba dva. Nice. Se opřu. Tak. Doufám, že mě dobře slyšíte a že tam nemám nějakou moc velkou ozvěnu z TV. Takže jdeme nahoru. Da sompo. Mito. Kamui. He reckons you have to do in Kodimbo. Finding yourself a little god. Glimmer of hope you need to continue all the way to the end. Potřebuje naživu. Můžete to udělat sami. Záples, nedejte si, že musíte pokračovat. Ha! Plus Darkness 2, dobře. Takže tady to máme hotový. Nice. Teď máme jít kam. Měl jsem s tím pokecat, víš co, jak u něho doma, jak se má, víš co, kafičko, vodička, klídeček, jak se tam mám dostat. Co tam je za opici? To je mega čert. Jak se tam mám dostat? Don't let it wander, point it. To nechápu. Počkat, kde jsem? Tu jsem. Jo. Takže tady tudy nahoru a jsem, jo. Takže já musím jít nahoru. Musíme jít nahoru a pak doleva a doleva. A budem tam. Level 24. Co to zase? Jeden střílí s tlamy elektrošoky. Dobře. Nice. Já mám jít tudy. No tady je jaký quest. Ale mám tam mít.
to rozboříme. Co je? This area is blazing hot. You'd better have something that'll keep you cool if you're going in. Je, ono tady láva. Blisterboo, known for its perfect temperature and atmosphere. Ty králo, co tam je za golema, jdem na něj. To je troll nějakej. Amaterasu teda není moc silná, nejde to nějak vylepšit. Já se jdu podívat, jestli to nejde nějak vylepšit. Počkej, to není inventory, to je charakter. Intelligence. Tady je upgrade. A tak to není. Tohle je zase, že si můžu vybrat cíly, jasně, telekinezie, to asi ne. To jsou fightingy, kombička. To asi všechno koupíme. Všichni toho moc nezbývá. Jsou perky. Aha, tak ještě jo, no. Tak ještě něco. Jde to vylepšit. A jak tohle z toho docela ten luk ubírá z té... Ty krávo. It's time to do what's right. No je právě dobrý s tím lukem, že se dá střílet docela na dálku, jinak bych asi chcípnul. Tak co tam máš? Klobouk, to jsem dělal kvůli klobouku, jo. Dobrý do řidi. There they are. Now, catch them. You fixed those flame flies fast. No, mám světlušku. You have a good eye for that. Chytnul jsem to. On mi to ještě ukazuje. Ty, ale to je vedlejší quest, já potřebuju hlavní, on se mě tady plete prostě, no. A nechci. Ty vole, já potřebuju ten hlavní úkol, vole. Počkej, to je tohle, ne. Ne, to není ono. No teď právě nevím, jak je to. Počkej, to žlutý je to, co označuju. No, to je ono. A já jsem zašel, já to musím vlastně celý obejít. Dobrý, v pohodě. V pohodě, v klídku, jdeme si tam. Nevím, kudy z nudy. Pane bože, co to... Co to kikina tady rozjíždí?
Kdo jste hrál chat jinak tuhle hru? Jsem ještě nepřišel ani jak se kraftí. Jsem si nevyrobil ani jednu zbraň. Better get moving before the day passes you by. Tak jako ono de facto tady se dá s těma zbraněma, co dostaneš, tak se dá to projít taky, že jo. Zatím teda. Už máme na tom nahráno 20 hodin a já jsem nezjistil kraft. Já jsem se na to nepodíval, nebyl čas, není čas vůbec. Je mrda her a není čas to dohrávat, jako ono by bylo čas, kdybych byl doma, že jo. Kdybych nechodil do fachy, že jo, jako nemůže. Jenže ne. Já musím chodit do práce. Že jo, tady tudy se tam jde. Vezmeme si koně. Já všechny zdravím na streamku, jo. Cože jo, bylo tady 5 lidí, teď už tady není nikdo. Takže zdravím a nashledanou řečeno. Tady jsme byli, myslím na začátku úplně, ne? Co třeba zase opřít? Já furt vždycky zapomenu, ty vole. Kam ty nohy dávám, si dám na hlavu. Dej si je třeba za hlavu. Kolik je? 37, já to hledám. To je za house. Bože, jdu tam se bojím. Kam mi to ukazuje? Jak se to mám asi dostat? Aha. Tak jsem to asi zjistil, takže jdem tam. Nice. Já jsem spadnul. Máme Glidros. No tady. Ano, že to musíme chytnout. Rychle. Ne. Tak ty vole. Zabít. Ha, dal jsem mu kill. Ulomil jsem mu, zlomil jsem mu vás. Hey Gaios. Kam mám jít vůbec? On mi to tady neukazuje, ale... Daytime means the clock to nighttime is ticking. Ha, už to máme splněný. Doufám, že se jde přemístit, jako. O, aspoň že něco. Dělám to úplně nejrychleji, co to jde. A stejnak to nejde tak rychle. A mě ta hra není tak náročná, mají tady prostě blbej udělaný loading. To se takhle ani
Zatím takovou hru jsem se nesetkal, která by mě loadovala až tak dlouho. That's enough glitter moths to make her plan work. She wants you to stop worrying about the paths you've ridden and focus on the inevitable road ahead. Proč si mám jako pomáhat Shungangu? The hoofpuff is evidence of the duality of evolution, utterly beautiful and grotesque at the same time. She means that the hoofpuff has had more time to eat at the root as it's been isolated in the Knoopstonies mountains. So, based on that alone, she reckons it has suffered as much damage as the northwest root that's hidden beneath the surf. Tady je furt proč a jak a s kým a čím a bez koho, bez Adama, bez Sušenky. Ty vole, hoši, mám ho. Cože, ten je najetej. To je můj miláček. Můj miláček. Better to be on top of a mount than standing behind it. Let's see. Let's see. Le... To je ten golem, hoši. Další boss. Boss Massacros, jak se tam dostaneme? Tak asi tady odsaď. Tak jdem sem. In the body, jump, jump! Pohoda. Pohoda, klídek a... A co? A dáme. Nejlepší bude, když Pekenda zatře vyhrá. Kiki, no já ti nechci říkat, ale tohle půjde na YouTube. Jo, já jsem ti to říkal. Budeš známá zpěvačka. Lady Kiki. Jo, už jsem zpět. Adam je tady zpátky, pane muže, byl určitě na véče. Co jsi měl dobrýho? Řekni mi to. Řekni, co jsi měl dobrýho. Já jsem četl, kdyby nebyl hluchej Sušena, tak jsem říkal, že tady píše, já tu furt jsem. Jenže ty, že máš vyplay stream, aby Kiki na tě mě neslyšela, tak za to já nemůžu. Protože Kikina dostane bombónek. Utop se, Shaoline, protože já... Pane bože, co nás už jenom umřem? A? Tak jo, tak počkej, tak já jdu tančit. Bagetu za 70 korun a se stripsami. Aha. Aha, tak dobrou chuť teda. Už teda už jsi to snědl, no. Tak nevím, co ti mám na to říct. A bylo to aspoň dobrý teda. Když to bylo za 70 korun českých. Don't let yourself get fuzzly. Takže. Fakt jo. Tohle to určitě. Musím přeskákat. A se jdu podívat, jestli se dá tudy někudy jinudy a
Jak se tam vlastně mám dostat? Pane bože, no tady je cesta. Tady někde. Tam. Tam je cestička. Tam za vodou Adámek a jeho rozmočená sušenka. Jo, o, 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 o. Ještě kousek. Ty jo, ale ten je najetej, ten je možná lepší než to. Ale je škoda, že nemám nějakou stáj, no, kde si ukládám jako víc těch příšer a všechno možný, co jako najdu. A já to kino neto, já to neupravuju, takže... You, gratulation. Já to neupravu, protože maximálně upravu, tak bych mohl upravit hodinové video, ale když už to má pak více jak přes hodinu, tak už prostě zabírá mi to mrda paměti. A stříhat... To nemůžu stříhat, že? Co s tím, jak to mám, jak to, co s tím, jako? Co s tím mám dělat? Se to mám dostat? Mám tady problém. Já nevím, či tak se to mám dostat. Ale fakt bez prdele. Ride like the wind. Aha. Zaber! Pojď! Ha! Ha! Boss Fightos Placos. Tak ty budeš kousat ten strom, ty hajzla. Hof puf. Tak pojď hof puf. Tak bejme. Oh my god. Koni, vydrž! Počkej, teď mám vysednout? Ne, asi ne. Má takhle nekonečno života, já ho musím omráčit. No, ale čím? Pane bože, běž! Tady je. Nestihl jsem to. Everybody. Ty vole, dej si vakcínu proti covidu, rychle. Dej si Pfizera, do prdě. Kde tady máme další vychytávku? Tady nic není, ale už. Tak má... No já nemůžu zasednout. Já právě nemůžu zasednout z toho. Ty, jak mu teď mám asi ubrat. Oh no! Oh no! Oh no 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 no! To je do hlavy, ale to nefunguje.
Jo, to je jak tam ten boss. Už to chápu. Cíle do těch... Do těch boulí. Má takový peťary. Jo, já mu trhám zub. What the fuck, on mě ten zub pinkl. Proto mi dal tady tohle. Kurva. Já se tam nemůžu. Další zobek. To mě to vždycky odrazí. Už se dostal blízko na ty nohy. Počkej, další, poslední zub. Vytrhneme, pojď. Jsi bez zubka. Co to je? Co to máš? What the fuck? Zařvi. Ubírám, ale to jsou milimetry, když se netrkuju. To prdele, ty vole, jsem v kritickém stavu. Oh my god. Healy, healy. Ty vole. Položíme na zem. Teď už plivejí ze sebe blitky. Už je ve mně. Už je v Adamovi. Bagetos. Podkosíme ho. Jumpos. Na jeho slabinu. Ty vole, tref se!
málo. Pojď. Dali jsme ho, jo. A to byl poslední boss man. Jo, on mi ho jenom půjčil. Aha, tak on mi ho nenechal, on mi ho jenom půjčil. Ty vole, další, oh my god, kolik jich tady je, kurva. Tak jak sežerou ten strom, co mi je potom. You've sealed the fate of the tribe and the tree. You have your... Just vemem ho, vemem ho sebou tohle Kinga. Ani nevím už, kolik zbývá sedadel. Já už jsem zapomněl, kolik těch sedadel tam zbývá, vím, že můžu jenom 4. Bojíš se mě, to je dobře. Já nevím, mně se moc nelíbíš. Mám ho vzít, chat? Mám ho vzít, nebo ne? Máme, nevím, kolik volné sedadel, ale můžeme mu nabídnout sedadel. A nebo nemůžeme, nemůžeme se. Jo! Všichni říká, že jo. Takže mu řekneme, že si může dát třeba flákanec. Can't stand that you. Andro? Any idea who might be? So what we have here is someone looking for a way out if everything fails. There's a seat open on the ark, but why would you want this company? Nabídneme mu teda to místo. Dostali jsme dobro, jo, myslím, že ne, nedostali, bylo tam nějaké. Na tom se to myslím nestalo, já. Tak. Jdeme za Hansem Banzem, který je na vozejčku. Je mi líto, ale Hans Solo tady je s náma, je to s náma. On tam vlastně celou dobu nastává za nos a přitom v té hře je. A nechtěl ukázat svoji podobu. Chet, a on tam je. Mám glider. To je od Hanze jeho loď. Kdy máme odletět a nevím, čekám furt na signál a on mě furt posílá někde trzané prna. Čumte. Out of date says the signs of the end of the world are everywhere. It seems nature is preparing to take revenge. Světa jsou všude, zda se připojit pomsta. Já chci pomstu! Zúčtování se blíží. A vy jste pozváni, cítí, že se blížíte ke konci? Jo, to chceme. Then grasp your last chance to make sure Looper Lupin stopped for good. The tree settled its score, but it left yours half done. He says you need to see Looper Lupin eye to eye one last time. He's happy to help. Naposledy musíme vidět Lupin. Co to je?
Nepamatuju si, co musím udělat, a už jsem pryč. A už tě neposlouchám. Nemluv na mě, nech mě bejt už. Dej mi tu loď. Povozem tě na vozíčku. Tady si sedneš a povozím tě. Dobré, uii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 i
Heya! Jsme tady. Je to je z druhý... To je z druhé strany. Aha. Jo, mám toho borce. A myslel, že mi ho nedal. Ale přitom tam byla ukázka, že odcházel s ním, tak nevím. Tak nevím, jako, co to tady na mě zkouší, jako. Zablechte mechte. Modrásek, neustej. Vidíte tu kvajnu? To je kvása, co? Tak bychom mohli už odjet, ne? Sifu is seeking revenge too. Co říká? Lumpin, Lumpa Lumpin se jmenuje. Wants to stop him from attacking his tribe. Now that the world se takže snaží pomstit, nezapomeňte, co on se není, když zadáte se svět končí. Chce zajistit, Jo! But he knows this is your fight. You should handle it. Pane Bože, co z toho dostává ještě? Was his shackles, not the roots of the tree. It just changed. Se probral. Bude další fight. Chance to stand back and let the tribe handle it. Zapojil do toho i ten náš boss. Nebo náš... Počkej, je tady nebo není tady? To je mě zajímalo, není tady. Se zase schoval. Yangin, vole, posranej. Říká, jak chce nastolit to normál. Jo, co se to s něho stalo? On ještě horší než předtím. Ty piče, ten uběrá. Jaká golírka, kurílka. Cože to je tenhle mistr? Tak to jsem teda zvědavý, jak si ho dá. To Sifu. Cože jde do něho Sifu, čumte na to. jak ho tam zabořil úplně malem do země. Jo, dává to docela Sifu. Kde je Kufu Panda? Ty pičo, on ho zabil. On zabil Yangina Sifu. Ne. Ty jsi zabil mýho mistra. Ty zmre. Cípneš. Oh my god. Alebo já chcípnu. Ty král. Rychle healy.
co tomu brání, ten zvrat. Oh my god. Shockwaves spread when the world crumbles. O kam to padáme? This is not a prophecy. Me telling you about the future. Final it's battle. You shaping it. Here's a vulgar display. Ty vole, další život má. Oh my god. Tak to má teda dobrý favory. Nemůžu použít. Jo. Prdá. Musím se hodně uhejbat. It's time you remember who the real enemy is and stop playing the game his way. Ty vole, co to dělá za pavry? Ty vole, tomu se nemůžu bránit. Oh my god. Oh my god. Ne, život. Právě tady je celá dobrá taktika si udržovat vzdálenost určitou a tím lukem prostě střílet. Hlavně je dobrý hrát za ty magi, za toho magika. Ty kouzla, co člověk dělá, tak ono taky něco ubírá. This is how it ends. The predator and the world itself suffering. But at least it's a sign they're both. Máš za to, šmejde. Zabil si Yangina. Chtěl mi pomoct. So what we have here is a clear matter of life and death. And only you. Co se děje? Co se děje? Tak co? Máme tady co? Takže co to máme? Je jasně otázka život a smrt. Jen vy můžete. No jasně. Takže buď ho můžeme nechat pro odpočívej, co? Odpočívej v pokoji, anebo žít a nechat žít. Smrt. OK. Ruining someone else's life for revenge comes with a price. There's no change of heart this time. I hope it was worth it. Change of heart? There was only ever one way this choice was going to be made, the right one. The right choice. Doing good and keep doing good all the way until the end would have been best. The best? That's justice, and the justice we deserved was revenge. We got what we came for. We all make choices, but in the end, our choices make us. There's no peace without forgiveness. It's no better time than now to accept a helping hand. No, on přežil. I tam bylo, že to ne.
což je Dark 4, 5, aura maximum Dark. Takže temná síla. Jo, takže on už tady není, já už jsem ho jako zabil, jo. Protože to neudělalo jako ukázku třeba, že jsem ho zabil a není tady něco schovaný. My jsme úplně ve prostřel se v koruně toho stromu. Není tady nic. Je tady kvásně. Nic tady není, tady byl jenom fight prostě. Dívám se, jestli tady není nějaký secret. Ale asi ne. Asi pochybuju. Není tady nic. No dobrý, jdem nahoru. Hej, kam vzal to ano? Je K.O. Do you wonder what turn life might have taken if you'd done things different? A left when you went right? A yes when you said no? You saw a world drenched in its own cruelty and didn't sway from your path. And so, a great cataclysm draws close. Life doesn't care about heroes and happy endings. Bad things can lead to good. A seed of life, the beginning of something new. You balanced the dark within a world imbalanced in its light nature and made a difference in a place that needed change. Oh, tohle to byla jeho matka. You allied with the Jadni tribe and became omnipresent and most importantly, feared. However, light and dark does simply represent the polarities of life. One can't exist without the other. This is how a tohle to bylo zase. The world's headed towards the rebirth of a primal paradise as evolution paves way. We're at the mercy of nature. So, trust your conscience to show you the way, and everything else will follow. Všechno se ničí. Všechno jde do záhuby. Padáme odsaď, hoši. Čekaj, já... He knows things that you need to know. Says how clever of you to find Wiz. Not as clever as him, though. Says goodbye to you. He knows things that you need to know. Sit. Máme jít za tím. Jo, oni běžej taky. Jo, tyhle tři. Takže my jenom tři se zachráníme a všechno jde do kytek. Takže jak jsem říkal, tam to, ty vole. Tam to byla jeho máma a to v moři, co plaval, tak to byla zase tady tohle za koho hraju, to byla jeho máma, on se chtěl pomstit. Jo, si mohl vybrat, jo, kde nechat žít, buď se pomstíš, anebo... A nebo zachráníš strom a my jsme si vybrali tam notu, takže jsme chtěli zničit tenhle strom a jdeme teďka do Han Solo a jeho loď. A nevím, jak to stihli tam ty tři na vozejku. You were destined to split the chains of this world. Což je říkal. The few that shared your perspective and gained your trust will accompany you. Tady tohle mistra jsem vzal sebou taky a ještě někoho ne, jsme vzali. Ten je prázdnej. Ten tam není nic. A ten je taky prázdnej. A jsme vzali jenom jednoho. Co? Tolik? Já jsem tam vzal jenom jedno. Is there a world out there that's better suited for those imbalanced in their dark nature than this one? Whether or not, we'll leave your story on record, so those who come after will know you followed your dark nature and let the world end to start anew. So, when all is said and done,
It turned out to be an unusual ending after all. What could be better than ending the story the right way? Ending it your way. A beginning Začátek of something nového. New. No jasně, že tohle se zničí a vyvine se něco nového, že? A tím je konec Biomutant za temnou stranu. Takže vlastně zničili jsme strom, zničili jsme pár mimandů a hlavního vlastně o co tady šlo celou dobu, tak že on se chtěl pomstit vlastně za to, že mu zabil jeho mámu. No a pak tam dál se zjistilo, že on se pomstil vlastně kvůli tomu, že ona, ta jeho máma, zabila jeho mámu. No, to bylo prostě takhle. Jedno, bylo to prostě takhle, no. Takže to je konec. Nice. Dali jsme to. Jo. Takže teďka bychom mohli začít zase za dobro, ne? Fne. Teďka začneme za dobro. Že jo, jdeme určitě. Chceš vidět další část, co se stane, když zachráníme strom a necháme žít posledního mistra. Tak jo, užijte si titulky. Vlastně. Takže vlastně za 20 hodin a 20 hodin a 4 hodiny nebo 3. To bylo tak 2 hodiny. 20 hodin a 2 hodiny, no. Počkej, co to melu za 22 hodin. The fuck? Takže za 22 hodin dohráno. Myslím, že to tak vychází. Co tam bylo 20 hodin, jsem to zapínal, takže... Takže je to tak. Ale to jsme počítali tohle jenom příběh, čistě jenom příběh, protože ještě ty vedlejší, tam jich byla mrda. Těch questů, tam toho bylo mrda. A těch zbraní a vymožeností, co se ještě dá tam dělat, tam toho je hodně, no. Ale prostě nebylo to špatný. Bavilo mě to docela, ale ty dialogy mě zabíjely. To bylo strašný s těma dialogama. A tam byl každý u každého mrdla dlouhý dialog, který jsi prostě si musel přečíst, abys věděl, co vlastně on po tobě požaduje a co vlastně od něho můžeš mít anebo nemít. Takže tak asi, no. Tak asi k tomu něco všechno. Takže to je všechno. Tak jo. Takže nezapomeňte dát like a odběr na YouTube, protože tohle to přímo přistane na YouTube. Takže... A můžete mě sledovat taky na Twitch.tv/Nymos Games, jo. Takže přijďte tam. Takže bychom mohli dát na chvíli teda už jako chat fn. Ale zapnu to od znova, jo? Tohle si to vypnu a zapnu jakoby od znova stream. Že já jak to dávám právě na YouTube, tak to... Tak, jak se to jmenuje? No, tak to potřebuji mít jenom takhle, aby se mě tam nepletlo ještě jiný hry do toho. A pak se rozhodne... Jo, vlastně počkat, já tam mám pak ještě rozhraný toho. Snipers. Máme rozehraný. A Assassin, ten bude asi na dlouho. Nevím.
Ještě nemám chuť se do něho nějak opouštět, no. I když je tam rozehraný, ale jako jsem tomu nevěnoval pozornost. Jo, takže ale to jsme odbočili od tohohle tématu a od této hry Biomutant. Takže doufám, že někomu se to líbilo a někomu ne, takže adios amigos a v dalším dílo Massacros. Takže nazdar, pořádně.